Čo se děje, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme Minecraft na serveru Basicland a budu tu opět s... Lalano! Super, ona to dokonce i řekla. Tak jo, a budeme dneska hrát Murder Mystery. Pokud nevíte, co to je, tak já vám to vysvětlovat nebudu. Pusťte si od někoho jiného tuhle minihru. Každopádně, já myslím si, že to víte. A pokud ne, tak to poznáte teďka, protože to zahrajeme. Tak jo, teďka musíme počkat, až se joinou ostatní hráči. A až nás bude 16, tak ta hra začne. A budeme hledat, kdo je vrah. A mezi tím tady můžeme krásně skákat parkour. Tak jo, vypadá to, že bohužel nás bude hrát tentokrát jenom 6. A ne 16, jak jsem říkal. 7 dokonce. A už jsme ve hře. A vidím, co jsem. Jsem nevinný člověk, takže musím utíkat. A já jsem detektiv, čus. Jsem za tebou. Jsi detektiv? Jo. To jsi ty? Jo. OK, jdeme spolu. Takže detektiv musí najít vraha a zabít ho. A vrah zase musí najít nevinný a zabít je. Já jsem nevinný, ty jsi detektiv, takže... Tam nějaký Steve. Nějaký Steve je vrah. Jdem na něj. Já nemůžu nic dělat. Pokud se beru 10 zlata, tak dostanu taky luk. Jenomže... To je dost těžký. Že jsi umřela? Jo, já jsem spadla do voidu. Ježiši, takže Lalana právě chcípla, když byla detektiv, ale my teďka můžeme pomocí tohoto kompasu najít ten luk. Až na to jdem a možná tam právě čeká ten vrah. A tak tudy ne. A máš jeden gold. Když detektiv umře, tak mu upadne ten luk. OK, tady někde venku. Tady, jo, tady je ten luk, super, super, super. A budu detektiv já. Dobrý, jsem detektiv. No, nejsem detektiv, ale máme luk a šípy a můžeme se bránit společně. Super. A teďka musíme najít toho vraha. Stývák, tamhle si Stývák. Pojď sem. To bude určitě on. Já nevím. To bude on. Honím ho a koukám. Někdo někoho zabil? Ne, tam ten Steve as... To byl asi on a skočil prostě do voidu. Takže to skončilo tak, že ten vrah se zabil sám. To je fakt skvělý. Určitě vyřešený případ. Takže kam jdeme? Tady starting, headquarters. Jdeš tam? Jsi tu? Už dávno jsem ti řekla. OK, jsme tu oba. OK, co jsem já? Nevinný. Oba jsme nevinný, OK. Tak jo, musíme sbírat zlato rychle, aby jsme měli luk a mohli se bránit. OK. Ale ne. Musíme se někam schovat. Jsi ty? Čus? Já, dobrý. Tak jo, OK. Byla jsem tady nahoru. Tak jo, čekej. Já chci taky luk. Já nemám luk. Kde tenhle jsem týpek? Pojď taky za ním. Nejdej to vrah. Čau, nejsi vrah náhodou? Když by se vrah schovával. Já tu budu běhat po patře a budu... Kdo, zeptáme se, kdo je vrah? Třeba někdo odpoví. Tak, kdo je vrah? Ví to už někdo? Někdo musel být zabitý určitě. Tak uvidíme, jestli nám někdo odpoví, třeba jo. Třeba už to někdo ví. Bohužel tady nevidíme Nicky. Nějaký Andy King. Lirt řekl, že on je vrah, kurňa, jenomže nevím, kdo je Lirt. Já ne, aha, tak. To byl dobrý troll. Andy King je vrah. Andy King? A já nevím, myslím, kdo je Andy King. Myslím, že je to nějaký červený s těma hnědýma vlasama. Tak jo, hledáme červeného s hnědýma vlasama. Proč ho hledám, když je to vrah, který mě zabije. To moc nechápu, ale OK, tam se skrývá nějaký týpek. Kolik nás bývá? 4 nevinný a 1 vrah a 1 detektiv. OK, takže nás je 6. A právě ho nějaká Alex zabila. Detektiv ho zabil? Aha, ne. Super. No, je to Alex. No, dobře, detektiv zabil vraha. Já OK. Jsi murder. Tak jo, máme tu další hru. Já jsem zase nevinný, čus. Kdo jsem? Já jsem detektiv. Sebe. Já jsem detektiv, OK, mám luk. Otázka je, kde je vrah. Střílíme do všech. Oh. Cože? Kdo mě zabil? Jo, jasně, já už to chápu. Když jsem detektiv, tak nemusím zabíjet nevinný, už to chápu. Jsme v další hře a tentokrát jsem opět nevinný, takže... Ty jsi detektiv nebo ne? Říkám, jsem nevinný! OK, v klidu, OK. Hledáme vraha. Nebo spíš bychom měli hledat místo, kde se schovat. Ale nejlepší je nejít vraha, protože pak víš, před kým utíkat, že jo?
Modrý není vrah. Oh, modrý je vrah, modrý je vrah, modrý je vrah. Ah! Utíkej před modrým člověkem. Jo, modrý, ah. Ten černý. Nějaký Andy King nebo kdo? Tě zabil. Nezabil, ale vím, že to je vrah. Detektiv umřel, ok, jdem sebrat jeho luk. Nahoře, právě mě honí, pomoc. Ah. Já nevím, kde jsi. Teď to říkám, on je u toho luku, on ho tam chrání, aby nikdo nemohl být detektiv, sakra. Lalano, ty ho zabavíš a já si dojdu pro ten luk, co ty na to? To jsem já. Luk! Yes! Pozor, mám luk, super. Mě vrah a asi mě zabije. Nebo já už mám luk, dělej, můžu ho chránit. Tak se otoč! A nevím, kde jsi, já se bojím. Já jsem za tebou. Oh, zabil jsem vrha, yes! Jsem úžasný detektiv, Lalano, vyhráli jsme to. Super, pěkný. Konečně jsme něco vyhráli. Yes. OK, startuje nám další hra. A... Já jsem murder. Ty jsi murder, cože? Jo. Ne, Lalano, nechci je zabít. Já tě nebudu že to nebudeš zabít. Dělat? Já se tě bojím. Ne, já se spadl do toho vojdu, že jo? Aha. Jo, já jsem spadl pro jistotu do vojdu, no. Super. Skvěle, tak já tě jdu sledovat, jo? Ona mě zabila, zase ta Melony. Hned tě zabili, jo? Jo. Ona, vždycky ta Melony, už byla pětkrát murder, co jsem to hrála. A nebo mě zastřelila, když jsem byla já. Máme tu další hru a jsem bohužel nevinnej taky, no. To je škoda. Detektiv už jsem byl, nevinnej taky, ještě musí být ten vrah. Ok, kde je tady vrah? Kde je tady vrah? Někdo se tady schává vodě. Čus. Dede. Kdo je vrah? Je to Kačer Donald! Kačer Donald je vrah? Ale ne, Kačer Donald. A já myslím, že v prvním patře. Tam mě zabil. Jdu za ní. Jo, běhá kolem koruny stromu, myslím, že? Já se ho bojím. Kačer Donalde, nech mě bejt, prosím. Detektiv už umřel, takže jdeme hledat luk. A je tu luk někde. To je to v přízemí taky ten luk. Přízemí, jo, já nevím, jak se dostanu. Jen tam. Už se sebral někdo jiný asi. Já někdo se bral, tady ten týpek. Jo, čus. Já ho sleduju. Ty jsi ještě živá? Ne. Jo, ono zastřelil. Jo, ono zabil. Pěkný. Další hra. Ale bohužel jsem ji nevyhrál já, takže já chci vyhrát teďka já sám. Mám tu další hru v nové aréně. Cože jsi? Jsi nevinnej? Jo. Jsi nevinná, já jsem taky nevinnej. OK. Tak musíme najít vraha. Kde je vrah? Kde je vrah? Rychle pryč z toho náměstí. Rychle pryč. To se mi nelíbí. Po schodech, pryč. Kolem toho náměstí jsou ale nejvíc goldy. Běhám mezi spoustou lidí a... Je to tak mě nikdo nezabíjí, takže vrah musí být asi někde jinde než na náměstí. Dobrý, to nebude. Au, to možná to bude, možná to je tady ta. Jo. To mě právě honí. Jo, to bude ona. Au, Jo, je to ta holka. Je ta holka, že jo? Jo. To co mě honila, přesně tak. Musíš po žebříku. Dělej. Ne. Honí nás vrah, pomoc. Pryč. OK, musíme se někam schovat, rychle, před vrahem. WTF. Vrah se prostě schoval a my pak máme ho zabít, jo. To nedává žádný smysl, když se vrah schová a nezabíjí nás. OK, další hra a... Já jsem zase innocent. Já jsem taky nevinnej. Že já jsem za tebou. Čau, to je nějaký detektiv. Čau. Alex je detektiv, OK. A já jsem za tebou, tak se odtoč, blbeček. Čo, no dobrý. Je díky, že jsem tě mohla přeshonit, teďka mám víc goldů. Někdo mě zabil, nějaký Vojta. Vojta, jaký měl skin, víš to? Asi Steve. Stevák. A jmenuje se nějaký Vojta 1, 2, 3, 4, 5, 6, nebo co, něco takového. To mi nic neřekne. Ale jsi nějaký Stevák. Jo, to byl on, aha. OK, tak čus, bohem. Rest in peace. Fuj, nějaká Alex mě schodila. Málem. Jsem Jirka Král. Já nevím, nějaký nesmysl, který mě prostě napadnou. Ali,
Prosím, nedělej to. Neotvírej tu pusu. 12 seconds later. Já se uduším. OK. Jsem zase innocent. Já jsem konečně! Konečně jsem vrah, super. Všechny vás zabiju, všechny vás zabiju. Nebudeš mě zabíjet. Ne, nebudu, neboj. Možná. Honzo, jsem tě taky nezabíjel. Nezabíjet, to jsem já. Někdo po mě střílí. Jo, nějaký Steve po tobě střílí. Au, zabil mě. Jupi. To jsem byl, tohle ten murder, no. Tohle byla teda pěkná hra. Jsem tak ráda, že tě zabil. Elino, mám tě zabít taky. Takže tohle bude všechno dnešnímu videu. Já doufám, že se vám líbilo i přes všechny ty faily, které jste mohli vidět. A nezapomeňte, že dneska se mnou hrála Lalana. A já se dneska loučím, takže čus. Tschüss.